Teď nakrmíme pětku, šestku. Tak jsme se dívali. Pětka, šestka. Jsem to napsal. Takhle. Poslední včely teď, pětka, šestka a 29.3. je takový stav po zakrmení. To je tedy podněcování. No. Jinak ještě tomu všechny tyto včelstva dostali 4. 5. července minulý rok krmit a skončil jsem tak zhruba za týden, za 14 dní dostali 35 kg cukru jako na zimu, mají zásoby a z těch zásobů, že tady a asi tam mají 10-15 kg. Asi tak. Já vlastně už máme březen, duben, květen, červen. Za 4 měsíce už budu zase zimovat, no, ono to utíká. Ještě dám to. Já včelařím únor, březen, duben, květen, červen, červenec. Ne, pardon. Únor, březen, duben, květen, červen. 5 měsíců. 1. července už zimuju. Zimuju a léčím. Já to mám posunutý, to včelaření, tak o ten měsíc, měsíc a půl dopředu. Asi do toho období největší snužky. Tak abych měl už na ten duben včelstva v 5 nástavcích.